výborně. Ale doufám, že to není brácha se ségrou, jakože to bere tak automaticky, ale... Jste brácha se ségrou? Jaké jsi bráchové, jo? Bráchové to jsou. Kdyby to bylo Sláďou by takovýho bráchu taky bral. On nekouká na to, ale tady na druhýho. Počkej, ale tak to není tak úplně špatný. Aďochu, dost hloupých řečí jdeme jezdit. To jsme tady, takže Honza Sladkej, Martin Šimůnek a 2 dobrovolníci. Je to tam. Yes, jo. Teďka 10 dní přijetí. Jej, kývalo. To se stalo maximálně 10 let. Ale já bych to viděl následovně. Jak zvednul tu nohu. Asi to mluvá. Bylo skvělé. Potřebujeme dalšího člověka. Byla tam ještě malá hrozba, tak to zkusíme. To jsi viděl, že to bylo s rezervou teda, no. Tady, mamka, ten mamka ukazuje tady. Jo. Výborně, bereme. Ještě, Já tě tady to je další matka, co? Posílá dítě na smrt. To brečí už. Ježišmarja, ty vole, kam jsem to střelil. Dámy a pánové, co nejblíž k sobě, je to váš život. Že se to občas povede, neznamená, že to máme natrénovaný na 100 pro, jak se říká. Ne, Ale vás poprosíme kousek do zádu a trošku uličku, aby nestříkal krevy před vás. Takže Slaďochu, mě určitě budou věřit, dívejte se na mě. Počkej, já půjdu na ty druhé strany. Ty to napínáš, kámo, je to napínavý. Nebojte se, my to máme docela natvičený. Slaďte si kydle za srdce, prosím tě pokračuj, že to evidentně nejde dneska. Tak Takže Slaďoch, nehejbat. top tomu! Jo, s rezervou jako vždy. Já se zase přijedu vodky trošku. A dáme dalšího dobrovolníka. Už nám to začíná pálit. Ale nemáte někdo krev na opalování? No. Já jsem to Nekřič. sehnal. Takže dobrovolník nebo dobrovolnice číslo Potřebujeme 4. někoho na dopad, prosím vás. To neříkej. Nějakou dopadovou plochu. Jak se řídí schovává, jak prosím vás, Hubenýho to potřebuji. dá, Jako ocaj, tady z té strany. Kdo přežije? Ale to je super tady. Tady nemusím přemlouvat vůbec. Tak Ale krásná čau práce. kámo, ahoj. Motorkář. Ale když se to nemůže. Pojď se, krásno, hele. Závodník, motorkář a pak přijde se zlomeninou, jo. Z výstaviště, to neří. Nevlázky tady nejseš na balatonu, nebo mě. Takže dobrovolníci ležet, nehejbat. Taky chtěla lehnout. Správně. Já jedu, no. Takže kámo, dávej si to 4 odvážní dobrovolníci. A Tak jo. autosalon Litoměřice. Zkusíme litoměřickou hecovačku trošku, co vy na to? Jo, Slaďoku, pojď. Já už ten hřev jsem slyšel. Jdeme dál. Koho jsem přijel, ať zvedne ruku. Nebo... Já neznám. Ty ho neznám, tak to mám. Hele, tak co? Počkejte, ještě tam. Otázka zněla, koho jsem přijel. Teď si všimněte, to je umění. Prvního ne, druhýho jo. Tady ne a tady jo. Joku. Je dobré, prostě ten kluk je výborný. Takže až je zabiju, tak to bylo na schvál, takže... Ale já myslím, že ještě na půl člověka tam rezerva byla. Tak vybereme někoho. Vybereme někoho, vůbec kámo. To si tady držíš. Většinou si chlapi drží vercajka. Nebo že by, ale to nechci rozebírat. To prčit. Takže pátý dobrovolník. Ani skupina Posledně dobrovolník. Komu tady dopadne, už si sundává džísku, pojď kámo. Čau. Mágo. Díky za spolupráci. Hele, podle mě tady ty rodiče se těch dětí chtějí hrozně zbavit. Evidentně, kámo. Jak je sem posílat? Já to nechápu, to se mi fakt nestalo ještě. Takže já tu testu a ty jedeš na ostro. Jasně, já jedu na ostro. Tak já jsem odložil. Opatrně, tady ty nohy nejsou úplně u sebe, ale pohodě. To je Takže, pánové, dámy a pánové, co nejblíž k sobě. Můžeme? Můžeme. Ty klobouky jedeme zkoušet Honza Sladkej a jeho šílený bezsedlový kolo. Takže dobrovolníci nehýbat, jdem na to. Jenom sledovat. Je to tam.
Výborně! Ani nebudu a dáme 6. dobrovolníka. Počkej, fakt? Já jsem dal 5 teďka osobáček můj. To máš jedno, hele, někdy začít musíš tak. Hele, počkej, tak já mám dobrovolnici v tom případě. Krasalice, ahoj. Já jsem Honza, když tak. Co tady? Ester. To je na dlouho. Ester Vládová? A vypadá trochu tak, ne? Prosím tě, Ester. To je krásný jméno. Ester. Hele, jednoduchá věc. Nic víc, než aby se tady lehla na zem, po tobě nechci. Pohodě. Co se smějete? Posvítí každá od tebe. Esterko, prosím tě, já jenom takový detail. Teď se, nebo já se tě tak dotknu lehce něžně. Hodně k sobě. Nemusíš se bát, já jsem něžný kluk. Já tě neukousnu. Takže vpravo hleď, to znamená dívejte se vpravo, to znamená na mě. Ester, to je ta ruka, kterou píšeš, jo? A už to pochopili, a slečna se dívá doleva, to nevadí, takže hele, pojedeš ty, kámo. Dívá se na tebe. Tak je jo, to tvoje. ale, Litoměřice, pojďte naposledy, hecovačka, jdem na to! To je ono! Yes! Podařilo se, Ester, žiješ? Skvělý, pojď nahoru. Pojďte všichni nahoru, potles pro všechny dobrovolníky. Děkuji za spolupráci. A od nás je to pro A jaký volejbal, ne? Počkej, do večera tady jsou vy, tak jich nemůže ještě pro vás nějaký párkrát. drobnosti, kdo dělal dobrovolníka, pojďte se ke mně. No a vy, když už jste tady, tak určitě pomrkněte. Dobrovolníku, jdi. Auta nebo Enderoury. Máme tady odborníky, krásný hostesky, který vám řeknou všechny potřebné informace, Autodorda. Čekujte naše auta, dneska jsme tady pro vás celý den, zítra taky. Takže